Dobrý večer, vítám vás u dalšího dílu pořadu Vaše peníze. Každému z nás se někdy stalo, že jsme si něco koupili, ale později jsme zjistili, že kvalita zboží neodpovídá našim představám. Dnes vám řekneme, jak správně postupovat při reklamaci zboží. Poradíme vám, čeho se vyvarovat a podíváme se i na nejčastější omyly při reklamaci. Ještě jednou hezký večer. Spotřebitel má právo vytknout vady, které věc měla v okamžiku převzetí a které se projevily v době 2 let od jejího převzetí. Zákon nestanovuje lhůtu pro vytknutí vady, ale po uplynutí 2leté doby může být obtížné prokázat, že věc byla vadná již v okamžiku převzetí a že se vada projevila v této 2leté době. Novela občanského zákoníku prodloužila tzv. Domněnku vadnosti. Platí, že pokud se vada projeví do 12 měsíců, má se za to, že věc byla vadná již při převzetí a je na podnikateli, aby prokázal, že zboží při převzetí vadné nebylo a vady se objevily až později. Ve druhém roce je naopak na spotřebiteli, aby prokázal, že věc byla vadná již při převzetí. Zboží nemusíte reklamovat v původním obalu. Žádná taková podmínka neexistuje. Navíc obchodník od vás musí přijmout zboží k reklamaci ve všech svých provozovnách. To znamená, že pokud si koupíte nějaké zboží někde na výletě, můžete ho reklamovat u toho samého prodejce ve svém městě. Podmínka je jediná, obchod musí nabízet stejný sortiment. No a co dělat, když jste od zboží zahodili účtenku? V takovém případě to rozhodně neznamená, že bychom neuspěli s reklamací. Ten prodávající nemůže podmiňovat reklamaci předložením toho originálu té účtenky. Samozřejmě je to ideální stav, protože to jako spotřebitel musíme prokázat, že jsme to zboží zakoupili, když jsme ho zakoupili, nejsou stanoveny podmínky, jakým způsobem to máme udělat. Nejjednodušší způsob je asi u nákupu online. Tam budeme mít nějaké potvrzení v e-mailu, po případě potvrzení objednávky a podobně. Dále se nabízí při nákupu si vytvořit fotokopii té účtenky a následně se prokazovat tou kopií, ale můžeme si pomoct i jinými způsoby, například specifičností toho zboží. Některé zboží prodává jenom třeba jeden konkrétní prodejce, tady se jedná třeba o privátní značky různých obchodních řetězců, tak tam je jasné, kde jsme to zboží zakoupili, ale budeme se dále prokázat také kdy. A dále si můžeme pomoct třeba také reklamačním protokolem, pokud se jedná o nějakou již opakovanou reklamaci, po případě také záručním listem, pokud jsme ho s tím daným zbožím obdrželi. Od loňska platí jasně stanovená posloupnost reklamačních nároků. Oprava vady či výměna zboží má přednost před odstoupením od smlouvy a vrácením peněz nebo před slevou z kupní ceny. Nedomluví-li se prodávající s kupujícím jinak, musí reklamaci vyřídit do 30 dní. Při nedodržení této lhůty můžete od smlouvy odstoupit a požadovat vrácení peněz, které jste za zboží zaplatili. A jak postupovat ve chvíli, kdy reklamace uznaná nebyla, ale přesto si myslíte, že jste v právu? Prodávající může reklamaci zamítnout pouze ze zákonem stanovených důvodů a má povinnost vám toto rozhodnutí zdůvodnit. Pokud se s prodávajícím spotřebitel neshodne na charakteru vady, tedy jestli jde o vadnost materiálu nebo je na vině mechanické poškození zboží, jde o otázku znaleckou, kterou může zodpovědně odpovědět pouze znalec v daném oboru. Pokud prodávající reklamaci zamítne, může se spotřebitel obrátit na Českou obchodní inspekci a podat žádost o mimosoudní řešení spotřebitelského sporu. Pokud touto cestou ke smírnému řešení nedojde, lze se obrátit na soud a reklamaci řešit občanskoprávním sporem. A jedno doporučení na závěr. Zboží reklamujte i hned ve chvíli, kdy si nedostatku nebo chyby všimnete. Pokud byste ho totiž používali dál a závada by se například rozšířila, prodejce ho už od vás k reklamaci nemusí přijmout. To je od nás ze zpravodajského bloku pro dnešek vše a společně se uvidíme zase zítra. Hezký večer.